Cože? Jedinou to do mě dostalo. Ne, děkuji, tam tady stejně nemám. Janek, co? Je to takové, Joj. Co to je? Tam se dá ručička. Ježiši, joj. Nikolko, a tady se podívej ještě. Ještě, no. Hačni si na zem a podívej se. Nikolko, musíš to stihnout do 7 minut. to tam vylezlo. Co to je? To má Nikolka. Co to je? Dívej se na něco, aby si to Co je? Ošík. Oslík, dívča. Ne. Už je ve svém živu. Co to máš? Udělej moja. Oslíka. No. To je od maminky. Nikolko, pojď se ještě tady podívat. Tady má ještě Nikolka dáreček. Ještě.